Takže hezké odpoledne. Já jsem Zdenka Blechová a přijela jsem k vám z Plzně. Takže budu se snažit mluvit pomalu, abyste mě rozuměli. A jsem moc ráda, že se můžeme sejít tomto adventním čase a povídat si o tajemství života. Víte, zrovna teď právě v tom adventním čase bychom se měli nejvíce sklidnit. Ten adventní čas vůbec není o tom, abychom scháněli dárky, abychom uklízeli a byli v chaosu a abychom byli v nedostatku času, ale naopak, abychom si toho času dopřáli pro sebe co nejvíce. Protože teď k nám nejvíce proudí světlo. A pokud vy se stišíte, tak třeba v tom světle zaznamenáte právě to tajemství života, které vlastně všichni hledáme. My všichni hledáme vlastně něco okolo sebe a přitom to všechno je v nás. A to je právě ten problém, protože dokud se budeme dívat do druhých, dokud budeme sledovat druhé, tak v životě to tajemství neobjevíme. Čím více si dovolíte mít času na sebe a pro sebe, tím víc budete objevovat zázraky života. Takže teď si udělejte chvilinku na sebe, zavřete si oči a já vám tam pustím písničku z CDčka Písně a hudba, které uzdravují srdce. Na tomto CDčku jsou písničky, při kterých jsem si hodně poplakala a díky tomu jsem se mohla dotýkat svého srdce. Protože všechno, co se dotkne vašeho srdce, působí jako vděčnost. A vděčnost někdy provází i slzy. Takže vy jenom poslouchejte slova a slovo, které vám bude nejvíce rezonovat, tak si zapamatujte. Bárka ztracená bloudící mořem, jak v poušti beduín, co hledá stín, jak poutník bez jména, sám se svým hořem, životem proplouváš a hledáš cíl. Nikdo do nás nevidí, Dobře, tak asi měla být jenom kousek. Nevadí. Posloucháte ukázky z meditačního CD. Pardon. Tak. Tak to byla jenom ukázka. Tak jsme to tam špatně naladili. Nevadí. Všechno je vždycky v životě tak, jak má být. Možná i během kousku té hudby vám tam třeba některé slovo rezonovalo. Vždycky, když budete slyšet nějakou hudbu a nějaké slovo se vás dotkne, tak to slovo se dotýká vašeho nitra. To znamená, teď tohle zrovna se ve vašem životě děje. Tam zrovna se něco učíte, tam si zrovna něco zpracováváte. Takže pokud se někoho dotklo slovo nikdo do nás nevidí, tak bych se neměla bát být těm druhým upřímná. Protože když k ním budu upřímná, tak oni na oplátku budou upřímní ke mně. Když já s nima budu mluvit na povrchu, zase se mně bude zdát, že i oni se ke mně chovají povrchně. Když si budu něco nalhávat, nebudu opravdová, tak se mně zase bude zdát, že ti lidé okolo mě jsou falešní.
A to je právě to tajemství života, že vlastně všechno pochází z vás. To znamená, co se děje ve vás, se děje okolo vás. Kolikrát ty maminky si stěžují, že ty děti zlobí a že by je potřebovaly sklidnit. Často se setkávám i s tím, že dneska se nám ty děti zdají být agresivní. Víte, oni ty děti jsou jenom své. Oni nemají co ztratit. Takže oni na rozdíl od vás si třeba tu svoji přirozenost tak připustí. A třeba vy si nedovolíte jít do konfliktu s druhými. Vy si nedovolíte někdy zvýšit hlas, aby vás to okolí mělo rádo. A proto třeba soudíte ty děti, že oni si to klidně dovolí. A čím více vlastně se snažíte ty děti sklidnit, tak buď je teda utlučete nějakými argumenty a znásilníte jejich přirozenost, anebo ty děti budou čím dál tím víc zlobit, aby vám ukázali, že i vy se můžete na něco zlobit. Že i vy můžete být opravdoví. Když třeba ženy dělají mateřské školce, tak v té školce ne, že ty ženy učí ty děti, ale ve skutečnosti ty děti učí vlastně ty učitelky. Když děláte na základní škole zrovna tak, ne, že vy učíte děti, ale ty děti učí vás. A tak je to vlastně se vším okolo nás. Pokud my se chceme vyvyšovat a chceme poučovat ty druhé, tak je to naše pýcha. Pokud naopak někde někoho litujeme, že si myslíme, že třeba nezvládne ten svůj život, tak ve skutečnosti jsme to zase my, že si nevěříme, že zvládneme svůj vlastní život. Víte, nejdůležitější v životě je víra. Vy nemusíte chodit do kostela a přesto můžete být hluboce věřící, protože ten kostel máte ve svém srdci. To znamená, tím srdcem jste neustále spojeni s vesmírem. Srdce je ve skutečnosti řídící jednotka. A když to srdce máte, tak vám neustále může vesmír promlouvat v různých symbolech, v různých vnuknutích. Můžou se vám dít zázraky ve vašem životě, protože se vám plní každé přání. A když to srdce nemáte pro sebe, ale ztratili jste ho v druhých, nebo jste ho dobrovolně odevzdali druhým, protože jste se báli být sami, tak vlastně vy necítíte. Vy cítíte ty druhé. A když cítíte druhé, tak cítíte ve skutečnosti jejich potřeby. V tu ránu zapomínáte na své potřeby a snažíte se plnit potřeby druhých. Ale co se děje ve vás, ve vašem vnitřním dítěti? Všichni v sobě máme své vnitřní dítě. A to naše vnitřní dítě potřebuje nakrmit. To znamená, že to dítě potřebuje, abychom všechno, co cítíme, že teď potřebujeme, si do toho života dali. Sytý člověk nezlobí. Jenom hladový člověk žádá pozornost okolí. To znamená, že když budete sytit ostatní a vy budete hladoví, tak zase budete toužit potom, aby ostatní zase vám věnovali pozornost a sytili vás svojí přízní. Proto tak potřebujete od těch druhých ocenění, pochvalu, pohlazení, protože ve skutečnosti to nedáváte sami sobě.
Když se pro něco rozhodnete a tou cestou vykročíte a nepotřebujete, aby někdo vám řekl jdi, ale vy sami se rozhodnete, tak vlastně máte čím dál tím větší radost té své cesty. Protože vidíte ty krůčky, po kterých kráčíte pořád výš a výš. A díky tomu samozřejmě jste radostnější, protože se cítíte. Tam se dokážete i ocenit. Tam vlastně sami sebe hladíte, protože ono vám to dává pohlazení. Tohle to všechno jsem já, to jsem všechno dokázala, to jsem dobrá. Já nepotřebuji tohleto od těch ostatních, to je báječný. My nemusíme spolu žít výměnný obchod. My spolu můžeme žít lásku bez podmínek. My si tak rádi tu lásku právě zbytečně narušujeme těmi podmínkami. Když tohle pro mě uděláš, přijímám tě do svého života a mám tě ráda. Teď si mi tohleto odmít, nemůžu tě mít ráda, nemůžu tě přijmout. A tam je láska s podmínkami. My všichni jdeme do nové lásky bez podmínek. Láska bez podmínek už nežije výměnný obchod něco za něco. Láska dělá to, co cítí. Podám to na takovém příkladu. Kamarádka mi říkala, tak já tady celý dopoledne pro něj vařím oběd a on si nakonec veme kousek salámu s chlebem a nakonec nejí. No mě to pěkně naštvalo. Já jsem říkala, a pro koho vaříš ten oběd? Pro sebe nebo pro něho? Pokud vaříš ten oběd pro sebe, tak pro sebe teď vaříš něco, co ti nejvíc chutná. A jsi ráda, že si to můžeš uvařit, z chutí si to sníš a jestli ten druhý si vezme nebo nevezme, tak ti to je úplně jedno. Nikoho to neohrožuje v té lásce. Pokud si vařila pro něj, chápu, že jsi naštvaná. A takhle je to se vším, co děláte pro druhý. Vlastně vy za to očekáváte to ocenění, a když ti druzí vám ho zrovna nedají, tak je zle. Takže čím víc budete dělat věci pro sebe, tak tím víc vlastně to všechno slouží i druhým. Protože když vy budete spokojení, bude spokojené vaše okolí. Když vy budete nervózní, ta nervozita bude všude okolo vás. Na každém kroku budete cítit nervózní lidi. To znamená, že ta realita života se tvoří z vás a ne z těch lidí okolo vás. Všechno, co nosíte v sobě, se promítá okolo vás. Takže když se máte rádi, zase nacházíte lidi, kteří se mají rádi a vám se spolu hezky žije. Když se nemáte rádi, hledáte někoho, kdo vás bude mít rád a zase nacházíte někoho, kdo se nemá rád a bojujete spolu o lásku. Protože tam já budu chtít pořád ty důkazy té lásky. Ale pokud žiju lásku ze srdce, ta láska ze srdce cítí a ta žádné důkazy nepotřebuje. Proto dneska mladí lidé vlastně už si nebudou potřebovat tolik dokazovat, jak do koho miluje. Oni už se nebudou tak zamilovávat, oni spíš budou opravdu žít to partnerství. Já cítím, že tě mám rád a já tě nepotřebuji oblbovat. Já nepotřebuji s tebou hrát falešnou hru. Ale pokud právě já potřebuji rozumově to vědět, tak já na tom lpím. To znamená, že většinou ten člověk, který vám to tolik neříká, ten vás skutečně miluje. Ten člověk, který vám to říká,
tak třeba to ani necítí, třeba vám to jenom říká. Proto i vlastně v tom novém světě, do kterého jdeme, už se nebude tolik mluvit. Tam už budeme víc v tom klidu, sdílet vlastně ten čas jeden s druhým a nebude zapotřebí tolik mluvit. Já jsem teď dopsala dvě knihy. Jedna se jmenuje Rozloučení s maminkou a druhá Rozloučení s rodinou. A já v těch knihách popisuju naši rodinu. Už jsem dostala ohlasy na ty knihy a lidé mi píšou, to je jako kdybyste popsala naši rodinu. To je jako kdybyste popsala můj život. Ano, my všichni žijeme stejné příběhy. Takže já třeba s maminkou jdu po lese a maminka říká, a co dělá ten a ten? Já se říkám, mami, já nevím. A co dělá ta a ta? Já se říkám, mami, mě to nezajímá. No ale jako já si s tebou chci povídat. Já se říkám, mami, teď můžeme jenom mlčet. A to maminka neumí jenom mlčet, jako jo. Ona si chce povídat. A tam bude problém, protože jeden už třeba, který cítí to srdce, tak si rád bude mlčet a bude mu dobře s tím druhým. A ten druhý, který byl zvyklý hodně povídat, tak třeba mu to bude divný, jako, že ten druhý si s ním moc nepovídá. A bude třeba pochybovat o jeho lásce. Jako když mi řekla teďka po přednášce paní Hlohovci, říkala, no tak já jsem si myslela, jestli ta dcera nemá něco v nepořádku v tom vztahu, protože oni si tolik nepovídají. Tak on je to normální. Aha, to jsem nevěděla. V nové době také, když budete chtít něco dát, tak to dejte a nic za to nečekejte. Ta nová doba vás vede do řádu, to znamená, abyste moc dobře věděli, co chcete dát, aby jednou jste nelitovali, že jste něco dali a ono se vám to nevrátilo. Protože ta nová doba, když je bez podmínek, tak ona vám nic vracet nebude. Takže na to se připravte. Abyste neočekávali, že já, když ti dám ten majetek, že se o mě musíš na starý kolena postarat. Třeba se nepostarají. Třeba řeknou, chtěla se mi to dát, tak se mi to prostě dala. Ale třeba vy za ten majetek se můžete naučit o sebe postarat tím, že si třeba potom můžete třeba tu péči zaplatit. Takže vždycky buďte odpovědní za sebe a neházejte svoji odpovědnost na druhé. Tam se vám to nebude vyplácet. Když dám něco ze srdce a nic za to neočekávám, tak tam si nedělám karmu s tím druhým. Karma ve skutečnosti je učení. Učení se promítá jako taková ta ležatá osmička, to znamená nekonečný proces. A ten náš celý život je o nekonečném procesu v tom, kdy už konečně mě to dojde, kdy už konečně to učení pochopím. To znamená, když budete dělat nějakou chybu, tak vám do života budou přicházet pořád stejní lidé, akorát v jiném oblečení, pořád podobné situace, které vás budou učit právě se stavět tomu životu jinak. Pokud se pořád budete litovat, proč mě to všichni dělají, já chudák a tak dále, tak vlastně se neučíte. A tím pořád ty situace se musí stupňovat. Pokud právě si řeknete, tak co mě ukazují, co mě učí, co už nemám dělat, co mám změnit, na co se mám podívat jinak, uděláte změnu. A život je hlavně o změnách, protože člověk by se měl učit právě neustálým změnám, aby se mohl učit, tak právě najednou třeba ty situace přestanou existovat. To znamená vždycky poděkujte všem duším, které vám přicházejí do života, protože všechny duše se snaží vás něco naučit. A pokud vy pořád vidíte chybu v nich a nehledáte v sobě, tak v životě nepochopíte. A pořád ten život třeba bude tvrdší a tvrdší. Pokud se budete dívat do sebe,
časem si uvědomíte, to je dobře, že tenhle ten člověk mě přišel do života, protože díky němu jsem pochopila to a to. Takže poděkujete za všechny situace, které přišly. A tam je potom ta vděčnost, že já už nemusím žít tak, jak jsem žila to utrpení, ale že můžu žít ve větší lásce. Proto nikomu nic neodpouštějte. Není komu co odpouštět. Všechny duše, které k vám přichází, vás přichází učit. A někdy se hodně nadřou, když to pochopíte. Jo? Takže spíš jim poděkujte, že vůbec přišli vás něco naučit. A až si časem přijdete na tu chybu, tak odpusťte sami sobě, že jste to dosud nevěděli. Tam se dostanete zase na další schod poznání. Nikdy se nesuďte za to, že jste něco v minulosti dělali špatně. To nejde. Vždycky musíte ujít kus cesty, abyste si uvědomili, že se dá žít zase jinak. Takže nedá se soudit nikdy prostě to, co jsem udělala. Vždycky jednáte tak, jak v dané situaci nejvíc umíte. To znamená, že opravdu v dané situaci to lépe neumíme a s tím je důležité se smířit. Nová doba, protože nám přináší světlo, a světlo je také naše hodnota, a naše hodnota se nám také ukazuje vlastně v tom, jak se nám žije v realitě, protože pokud nežijeme pro sebe, za sebe, neumíme se o sebe starat, ale rozmělníme se v druhých, rozdáváme se, nedržíme pohromadě, tak nedrží pohromadě ani náš život a tím pádem třeba se nám nežije úplně tak hezky. Třeba najednou si říkáme, vždyť já pořád nějak v tom životě se cítím hůř, mám méně peněz, mám horší zaměstnání a tak dále. To světlo, které přichází, vám bude ukazovat vaši hodnotu. To znamená, čím více budete se učit sami sebe poznávat a dělat změny ve svém životě, tak proto, jak jsem napsala v knize, jsem zaměstnancem vesmíru, takže všichni jsme zaměstnanci vesmíru a podle toho jsme odměňováni. To znamená, že když se vám bude dařit na vaší cestě pořád lépe a lépe, tak se dobře učíte a dostáváte za to dary z vesmíru. Pokud se vám bude zdát, že jdete se svojí hodnotou dolů, tak asi něco děláte pořád špatně ve své hodnotě. Takže vždycky je zapotřebí udělat ten první krok, poprosit anděly a ty andělé vás rádi povedou na novou cestu. Kolikrát, když jsem si nevěděla v životě rady se svým životem, tak jsem se naučila si říkat o tu pomoc. Kolikrát také přišly situace, kdy jsem nevěděla, jak to mám vyřešit. Taky jsem měla strach to řešit. A tak jsem vždycky ty anděly poprosila před spaním, aby mi s tou situací pomohly. Když budete pronášet nějakou tu modlitbu, ve které budete prosit o tu pomoc, řekněte ji 3x za sebou ve stejném znění, aby tam nebylo ani jedno slovo jinak, aby ta energie byla stálá. A pak poproste nebo poděkujte, řekněte děkuji, amen. Amen znamená staniš se. A tím dáváte svolení těm andělům, aby vás vedli v té vaší prosbě po té vaší cestě. Víte, vesmír mě řekl, když jsem začala jít na svoji cestu, přes trny dojdeš k růžím. To znamená, nečekejte, že vám něco zadarmo spadne do klína. Ty andělé vás povodou tou správnou cestou, ale neznamená to, že to může být jednoduchá cesta. Třeba ta cesta bude i přes překážky. A třeba budete zkoušeni ve své víře,
jestli obstojíte, jestli tolik třeba po tom svém přání toužíte, že jste ochotni třeba něco změnit, něco obětovat, něco překonat ve svém životě, abyste právě k těm růžím mohli dojít. Když vy dojdete k růžím, dojdou k růžím i ostatní. Protože každý z vás je důležitý pro všechny okolo sebe. Jak vesmír říká, jedna malá částečka dokáže nakazit velký celek. To znamená, když vy sehnete, berete s sebou další velký okruh duší, který sehnou s vámi. Já jsem dneska dostala tady od jedné dívky takovouhle krásnou růžičku. A když já jsem tu růžičku dostala, tak ta růžička je pro vás, pro všechny. Takže ten vesmír nám pro všechny poslal tady tu růži. Růži vždycky budete dostávat na své cestě, když uděláte nějaký kus práce na sobě. Všímejte si, třeba vám někdo pošle mailem růži, nebo přijdete někam do hotelu, jsou tam samé růže, nebo někdo cizí vám přinese obrázek růže. Prostě růže v jakékoliv podobě pro vás znamená z vesmíru jedničku. Něco jste zvládli a tak ten vesmír vás za to ohodnotil. A třeba si zasloužíte třeba už lepší podmínky, lepší poměry a tak dále, lepší přátele, takže zapotřebí také čistit. Víte, taková ta pomoc, kterou jsme žili, já pomůžu tobě a ty pomůžeš mně, ta už právě třeba v té nové době už nebude tak důležitá. Protože to je takové plané. Když já ti něco dám pod nos, tak ve skutečnosti ty nemáš možnost se to naučit. Ty nevíš, kolik v tom bylo úsilí. Ty si toho ani nebudeš vážit. Já vždycky říkám, když nechcete, aby se vám děti zabily v autě, nechte je na to auto vydělat. Auto jsme my, je to naše hodnota a pokud se vám něco děje s vaším autem, tak symbolicky se děje i s vaší osobností. Takže když vy ty děti necháte na to auto vydělat, dáváte jim vlastně odpovědnost za svůj život, dáváte jim vlastně jejich hodnotu. Věřte tomu, že když to dítě si na to auto vydělá, bude jezdit opatrně a bude se k tomu autu také samozřejmě patřičně jakoby přistupovat lépe, než když to auto mu dáte. Bude si toho vážit. Ale když to auto mu dáte, tak vy jste na něj museli vydělat na to auto a to dítě vůbec neví, kolik je v tom úsilí. Bere to jako samozřejmost. Všechno, co se naučíme v životě brát jako samozřejmost, je nuda. Tam se nerozvíjíme. Všechno, co si sami opatříme svojí pílí a úsilím, tam je stálá radost. Protože pořád si uvědomu, co všechno můžu získat, co všechno se můžu naučit. A ta radost nekončí. Také samozřejmě člověk, který tvoří, tak nebere nic jako samozřejmost. On si váží své tvořivosti a zrovna tak si váží tvořivosti těch druhých. Tam bude mít úctu k sobě, ale zároveň těm druhým, protože si uvědomuje, kolik v každé maličkosti je úsilí. Člověk, který nemusí dělat nic, tady o to přichází, protože ten si myslí, že všechno je samozřejmost. A proto, pokud chcete své děti naučit odpovědnosti a chcete jim dát sílu do života, učte je, když budou chtít něco dokázat, dávat sílu energetickou, to znamená, zvládneš to, jdi do toho, věřím ti. Proč by ti to nemělo jít, když to chceš? Chápete, když vám někdo dá takovouhle podporu, tak vám automaticky dává sílu, abyste šli.
Když někdo ze svého strachu vás bude omezovat, nedělej to, to se ti nepovede, a k čemu ti to bude a tak dále, tak třeba právě se necháte tím strachem zvyklat a třeba si tou cestou nepůjdete. Když někdo naopak to za vás udělá, tak vám bere sílu a sám se obohace vaší silou a pak ten člověk je pyšný sám na sebe, že to za vás udělal. Ale kde je vaše radost? Nikde. Proto je tak důležité, aby každý si dopřál žít svůj život se svojí vlastní radostí. Víte, co je pro člověka zdravé v životě? Všechno, co mu chutná. Všechno, co vám bude chutnat, je pro vás to nejzdravější. Všechno, když se budete řídit rozumem, protože to někdo řekl a nebude vám to chutnat, je pro vás nezdravé. A teď si vemte, že každému chutná něco jiného. A jak jsem řekla, že sytý člověk je spokojený, to znamená, že když se budete sytit tím, co vás chutná, co vám chutná, tak budete spokojeni. Když se budete sytit tím, co říkají ti druzí, ale vám to nebude chutnat, tak nebudete tak spokojeni. Proto, jak jsem napsala knihu, nemoci pocházejí z emocí, tak vlastně já tam píšu, že každá nemoc se dá uzdravit. A všechno, čemu uvěříte, vás uzdraví. Takže když si budete věřit, to srdce budete mít na správném místě, tak ten život je velice jednoduchý. Protože vlastně vy neustále jste v kontaktu s tou řídící jednotkou a ten vesmír vás vede, vy nemáte pochybnosti o vaší cestě, víte, že všechno, co se děje, dobře se děje, víte, že jste ve správný čas na správném místě a tam je vděčnost k tomu, co žiju a vděčnost k celému vesmíru. Jakmile to srdce nemáte, začnete věřit druhým, začnete se v nich ztrácet a pak už ani nevíte, co chcete žít, nevíte, co vám chutná a bojíte se vykročit na svoji vlastní cestu. Proto když věřím svému životu, tam je velká síla, protože já pevně stojím na vlastních nohách a nebojím se tady obstát. A když já mám tu víru, tak zrovna tak věřím tobě. Věřím, že když já zvládnu svoji cestu, proč by si to nezvládl i ty? Takže tam ti dávám taky důvěru. Já ti věřím. A když věříme, tam nejsou žádné strachy a tam je ta skutečná láska. A když já věřím, tak vesmír věří ve mě a já věřím ve vesmír. Tam je vzájemné propojení. To znamená, že ta skutečná víra je ve vás. A všechno, co chcete, věřte, že dokážete. Ale taky si musíte uvědomit, jak mě vždycky vesmír na mé cestě neustále poučoval, že jedině pílí trpělivostí a pracovitostí dojdete k cíli. Bez tady těch hodnot to prostě nejde. Všechno něco stojí. Pokud vložíte svůj život do rukou druhých, stáváte se loutkou v jejich rukách a nelíbí se vám ten život. Jenom proto, že nevěříte své cestě a bojíte se po ní kráčet. Nejtěžší pro člověka je rozhodování. Když se bojíte kolikrát rozhodovat o své cestě, necháte rozhodnout i druhé, a najednou jste nespokojení s tím, jak za vás rozhodli, nelíbí se vám vaše cesta, ale nikdo po vás nechtěl, abyste se řídili jejich rozhodnutím, když jste se mohli rozhodnout sami. Takže není nikdy koho co obviňovat, vždycky jsou to naše vlastní rozhodnutí. Já říkám, že ani nikdo nás nemůže omezovat, pokud já to nepřipustím.
Nikdo mě nemůže ani využít nebo zneužít, pokud já to nepřipustím. A pokud to připustíte, tak je to vždycky strach z toho, že se bojíte tady být sami za sebe. A pořád hledáte, s kým byste sdíleli. I já jsem vždycky hledala tu velkou rodinu, se kterou budu sdílet. I já jsem chtěla, abychom sdíleli dohromady. Zase to byly ty rodinné kódy, protože moje maminka třeba řekne, uděláme koláče. Zděnka, přines mouku, Vláďo, dej vejce, kdyby tam byla Ilonka, Ilonko, podej plechy. A kdyby nás tam bylo 10, tak všech 10 nás zaměstná a bude mít radost, že jsme upekli ty koláče. Přitom ona jediná ty koláče chtěla péct, chápete? My ostatní vůbec ne. My to všichni děláme neradi. Ona jediná prostě má radost a my všichni jsme otrávení, že jo? Tak takhle jsme chtěli sdílet. V té nové době se učím právě, že nemusím nikoho otravovat svými přáními, ale že si můžu svá přání uskutečnit sama. To znamená, chci upéct koláče. Nepotřebuji k tomu nikoho. Je to mé rozhodnutí, takže já si to všechno udělám sama a mám radost z toho výtvoru. Nabídnu, pokud chtějí, vezmou si, pokud ne, tak se taky nic neděje. Ale jsem na to sama. Když se to naučíte si to dělat sami, zjistíte, že máte daleko víc energie, než když se doprošujete těch druhých, aby vám s tím pomohli. Já jsem zjistila, že dřív právě, jak jsem taky chtěla sdílet, tak vždycky, když jsem prostě po někom něco chtěla, tak už jsem byla opravdu vysílená jenom tím, jak jsem si o to říkala. Čím jsem starší, tím jsem radši, že si všecko můžu dělat sama. Víte, právě člověk si uvědomuje, čím je starší, že si o to víc váží svého zdraví. O to víc si váží toho, že má sílu ještě něco dělat. Když mi bylo 20 let, šla jsem z nákupu a šel vedle mě partner a nevšiml si, že nesu tu tašku, tak jsem celý den s ním nemluvila, napučila jsem se, že si nevšiml, že nesu tu tašku a že by mě s ním měl pomoct. Tam jsem si ještě ani neuměla o tu pomoc říct. Ve 40 zase jsem šla z nákupu, zase s taškou, partner vedle mě a já mu říkám, prosím tě, pomohl by si mi s tou taškou? A on říká, ježiš, promiň, já jsem si nevšim. Takže tam už jsem si uměla říct. Když už mi bude pomalu 60 a šla jsem zase, dá se říct, prostě s těžkou taškou projektantovi, tak partner šel vedle mě a já jsem si tak přemýšlela a říkala jsem si o tom, ve 20 vidíš, ve 40. A teď s tou taškou jdeš a jsi ráda, že si to můžeš ještě nést. Že máš ještě sílu si tu tašku nést. A ten partner, jako kdyby uslyšel ty mý myšlenky, tam říká, Ježišmarja, ty neseš tu tašku, kaž já ti s ní pomůžu. Víte, teprve, když to nečekáte, tak všechno můžete dostat. I tyhle ty polohy všechny v životě musíte zažít, abyste si uvědomili, že všechno, co si dokážete zprostředkovat sami, tak dostáváte z toho okolí. A já tomu partnerovi říkám, co se ve mně odehrávalo, a on říká, no tak si ji nes, já ti nebudu brát tvoji sílu. Ale symbolicky úžasný, on mi nechce brát sílu. Mé maminka taky pochází ze Slovenska a já vím, že tady na Slovensku samozřejmě ty rodiny jsou ještě víc takové pohromadě než u nás v Čechách. Jo? Tam už se víc takoby dokážeme osvobodit. A třeba když přivezou knížky, já ty knížky si tahám do prvního patra, tak ona hned, tak řekni Vláďovi, ať ti pomůže, proč ti nepomůže? Já se říkám, mami, protože nechci. Kdybych chtěla, tak bych si řekla. A to maminka nedokáže pochopit, protože ona by chtěla, aby právě naopak jako pořád se jí pomáhalo, takže vždycky soudíme podle sebe.
Já jsem říkala, to mám jako posilovnu. Jestli mám jít do posilovny nebo tady posilovat, já jsem ráda, že právě to můžu všecko udělat. Víte, svaly v těle jsou jediný orgán, který nestárne. A to znamená, že vy můžete být vitální do dlouhého věku, do vysokého věku, pokud ty svaly budete procvičovat. Pokud zlenošíte, samozřejmě ty svaly potřebují prokrvovat, tak vám třeba nebudou tak sloužit. A proto člověk, který tvoří, tak si vemte, že ten člověk tvoří do vysokého věku a pak odchází na stáří. Ten člověk většinou prostě to stáří má daleko bohatší, protože on opravdu tvoří a pak během 3 měsíců odejde na stáří. Člověk, který nebyl zvyklý tvořit, má potom to stáří docela takové nudné, protože by chtěl, aby se mu někdo věnoval a on nikdo třeba není, kdo by se mu věnoval. A protože neumí nic dělat pro sebe, tak je to pro něj docela těžké. Já jsem chodila na hrob tatínka a tam chodila vždycky taky na hrob jedna paní a já jí chtěla pomoct, protože jsem viděla, jak se špatně ohýbá. A paní vždycky říká, ne, umazala byste si ruce, zašpinila byste se, nechtěla pomoct. A já jsem potom přišla za 30 let a to už tam byl náhrobek té paní a ta paní umřela ve věku 103 let. Právě proto, že si nechtěla nechat sloužit od těch druhých. Takže tam je potom síla člověka, že ten člověk chce pořád žít naplno. Víte, jednou jsem dostala otázku, co je smysl života. Já píšu channelingová sdělení, která vkládám do svých knih, karet, meditační CD a tak dále. A tam přišla tenkrát informace z vesmíru, že smysl života spočívá v tom, abychom si uvědomili, co je pro nás důležité a co pro nás důležité není. Co je pro nás podstatné a co pro nás podstatné není. Kdy to pochopíte a s kým to pochopíte, to už je jenom na vás. Takže každá duše, která se sem přijde něco naučit. A právě tu podstatu toho života. A teď záleží, jestli chce rozebírat různé situace, chce nahlížet do sebe, protože tam se nejvíc dozví, anebo jestli chce pořád nahlížet do druhých a pak vlastně zkoumá to, do čeho jí nic není, protože člověk by měl vždycky řešit jenom sám sebe. Proto ta nová generace, víte, protože bude řešit jenom sama sebe, tak proto nebude už tolik povídat. Ono totiž nebude o čem. Je nebude zajímat, kdo si co koupil novýho a co dělá soused a tak dále. Dokonce, když moje maminka chce někdy něco řešit a teď se s tou mojí dcerou, tak ona řekne, babi, to neřeš. Oni vám rovnou řeknou, že s vámi nebudou řešit věci, které se jich netýkají. Oni už nechtějí zasahovat do života těch druhých. A v tom je taky úcta jednoho k druhému. Když mám úctu ke svému životu, tak já už znám svoji cestu, už vím, kudy chci jít a já si nenechám ty druhé zasahovat do svého života. Já si natolik věřím, že vím, co chci. Nenechám si do toho mluvit. Ale zrovna tak mám úctu k tvému životu, to znamená, ani tobě do toho nemluvím. Proč bych tě zbytečně nabádala k jiné cestě, když cítíš svoji cestu? A pokud cítíte svoji cestu, tak vždycky k tomu cíli dojdete. A proto vlastně život je o pochopení. A kdy pochopíte a s kým pochopíte, to záleží jenom na vás. Takže to učení, které vám třeba přináší jeden partner, se může opakovat v 10 partnerech po sobě jdoucích, protože vy pořád vidíte chybu v něm a ne v sobě. Pokud vy uděláte nějakou změnu,
tu ránu se změní i ten partner. Vidím to sama ve svém životě neustále, to jsou ty zázraky. Když ke mně přišel třeba bydlet Vláďa, tak mně se zdálo, prostě, že ta moje dcera se k němu chová hrozně. Já si říkám, co ty si všecko vodní necháš líbí? No to je hrozný, jak se k tobě chová. Já jsem tenkrát nechápala, že tam vidím sebe. Co já si všechno od té dcery nechám líbit. Když mě to došlo, že jsem to já, protože v každém člověku, co se vám nelíbí, jste vy. Takže když se začnete zaobírat sebou, uděláte si pořádek, tak se vám změní obraz. Dneska naopak já vidím, že oni se k sobě chovají s úctou. Takovou, kterou jsem třeba v životě nezažila. Ale je to i moje úcta s dcerou, protože vlastně zase jsem v tom já obsažená. Takže vždycky, když někoho litujete, ve skutečnosti litujete sami sebe. Tam na tom člověku vidíte něco svého. Takže vždycky je zapotřebí se zaobírat sami sebou. Já jsem vydala karty obraz duše. Se jenom podívám, ano. A ty karty se vykládají tak, že se na ně můžete zeptat na cokoliv, co potřebujete třeba vědět. Buď jenom nahlídnout do sebe. A já se dneska zeptám, co tato skupina má společného, ano? Hněv. Vy máte všichni v sobě potlačený hněv. Oni vás všichni naučili, musíš být hodná, jinak tě nebudou mít rádi. Nesmíš se vztekat. A proto třeba, když vidíte někdy ty děti, že se vztekají, tak to nedokážete přijmout. A ty děti vás právě přišly naučit se vztekat. Protože já to ještě vysvětlím, jak se všichni učíme. To znamená, my se všichni učíme, tady je střed. Naučili mě doma, že musím být hodná, nesmím se vztekat, musím se chovat milé, tak, aby mě všichni měli rádi. To znamená, já si nedovolím cokoliv říct, protože se bojím, že mě nebudou mít rádi. To znamená, že já se vychýlím z toho středu sem někam. Já už to ani neumím říkat, že mě něco vadí, protože už se bojím, čím dá tím větší strach a čím dá tím větší agresivita ve mně potlačená, protože ty emoce tam narůstají. Ty emoce najednou narostou už jenom něčím, že se mě někdo něco dotkne a teď najednou co se stane? Šup. A najednou všechno, co ve mně bylo, začne ze mě lítat ven. A teď si řeknu, já jsem hrozná, co jsem si to dovolila. Tam se třeba začnete i soudit. Budete se chtít vrátit zpátky. Dřív jsem byla lepší. Teď to je hrozný, jaká jsem. Ale to kyvadlo se pomalunku dostává do toho středu. A tady je ta čistota. Tady už já umím kdykoliv, cokoliv říct a vůbec nic se neděje. Tady mám čisto. Já to jenom říkám, nezlobím se, nerozčiluju se, nesoudím tě, jenom to říkám. A tam se všichni máme dostat. Tam je ta čistota, protože my dovolíme jeden druhému do sebe nahlédnout. A bez toho jednoho mantinelu ke druhému to prostě nejde. A podíváme se, kam ta skupina jde. Tělo. Budete se muset o sebe víc starat. Učit se o své tělo pečovat. Protože veškeré emoce se také samozřejmě odráží na našem těle. Takže i nemoc přichází jako moudrý učitel, aby nás pozastavila a navedla třeba na jinou cestu. Takže pro vás všechny, vlastně, když se něco objeví, nějaký neduch na těle,
tak vlastně je známkou toho, abyste se začali zaobírat sami sebou, šli k sobě a měli se rádi. Na závěr bych vám ráda ještě přečetla kartu. Vydala jsem karty cnosti a necnosti. Všechny karty, které jsem vydala, už 9 karty, tak mám na svém stolku tady, tak se můžete přijít podívat a můžete si tam třeba vytáhnout kartu. A karty cnosti a necnosti obsahují i kartu anděl blažené smrti a anděl žalostné smrti. Já vám přečtu, kterýho anděla? Blažené smrti, jo? Máš v sobě klid a mír v duši? Pokud žiješ celý život v pokoji a míru sám se sebou, nacházíš i v době smrti klid a mír v sobě. Aby člověk odcházel v tomto stavu, je zapotřebí, aby ho tu nic nedrželo a on mohl stoupat k nebeským branám. Když si něco v životě nedovolíte, na konci života vás to mrzí. Když někomu něco neřeknete, máte v sobě pocit smutku skrze to, co nebylo vyřčeno. Pokud si s někým nedáte do pořádku účty, odcházíte ze života s pocitem hořkosti a nenaplnění. S tímto pocitem se pak rodíte v příštím životě. Pokud někomu nedokážete něco odpustit, odcházíte s karmou, kterou budete řešit s dotyčným příštím životě. Je zapotřebí žít tak, abych si plnil své sny, měl své cíle a nespouštěl je z očí. Cítil se vším, co potřebuji prožít, abych se neomezoval kvůli druhému a nebyl pak rozlobený na něho, že on se nechová stejně jako já. Abych se nebál změn a šel vstříc novým příležitostem. Když se bojíte změn, jen přešlapujete a na konci života vás bude mrzet, že jste nežili naplno, ale že jste jen živořili, protože jste se báli si vzít svobodu. Můžete také svá omezení, kterých jste se nezbavili, svalovat na druhé, ale druzí za nic nemůžou. A proto pokud ve své konečné fázi života cítíme pokoj a mír v duši, žili jsme spořádaně a učili se s láskou. Naplnili jsme svoji duši a ona teď obohacená zkušeností, plná vším, může přejít do další fáze svého vývoje. Její prožitky jí budou pomáhat na další cestě a ona je vděčná za vše, co ji potkalo v dobrém či ve špatném světle. Ví, že bylo nutné se utkat jak s klady, tak i ze zápory své osobnosti, aby našla střed svého srdce. Pokud člověk hledá v životě jen světlo a nechce přijmout i stíny, může odcházet s hořkostí v duši. Třeba se snažil svítit druhým na cestu a sám šel ve tmě. V této tmě se bude zase rodit, aby pochopil, že slunce svítí stejně na něj jako na druhé a on se nemusí snažit zachraňovat druhé, ale stačí zachránit sebe. A tak blaženost duše obohacuje ducha, který se rodí do další fáze svého myšlení. Neboť každá vaše myšlenka je silou vašeho ducha. A tak odcházejme z tohoto života v pokoji a míru sami se sebou, ať se zase v pokoji a míru můžeme narodit. Tohle to je třeba channeling. Já říkám, všechno tvořím channelingem a je to takový rychlý diktát, kdy já jenom zapisuju a tak, jak to přijde, tak to předkládám. Teď jsem přijala také poselství na příští rok. Kdo ode mne dostáváte každý čtvrtek poselství? Dneska budu posílat zase jedno video, příští týden budu posílat další video a pak bych ráda poslala také poselství na příští rok. Takže buď si můžete na mé stránky napsat, že chcete také dostávat poselství každý čtvrtek, anebo se můžete podívat na mé stránky a tam najdete samozřejmě informace všeho druhu.
Najdete tam vaše otázky, odpovědi channelingem, najdete tam různá zajímavá poselství, právě přednášky a tak dále. Takže já vydávám vlastně už 14 let časopis Mysteria tajemna, který jsem vám také dneska přinesla na ukázku. V tom časopisu najdete odkaz na mé stránky, můžete se tam vzdělávat, jak říkám. Jsou tam i vlastně ukázky z mé tvorby. A připravuju na příští rok školu v Bratislavě a školu tady v Košicích. Takže také na mých stránkách už ty informace tam jsou, takže můžete se podívat a přihlásit. Škola v Košicích bude v srpnu. To znamená, bude to týdenní kurz, kdy budeme na sobě hodně pracovat. A samozřejmě, kdybyste chtěli se mnou jít do Itálie, tak každý červen vlastně pořádám vždycky i takový pobyt v Itálii také s kurzem sebepoznání. Já vám všem, kteří čtete mé zprávy, děkuju za vaši důvěru, děkuji za vaši přízeň a děkuji, že jsem mohla být i teď součástí vašeho života, neboť všichni jsme jedno a všichni kráčíme do stejného zdroje. Mějte se hezky a opatrujte se. Děkuji. Děkuji moc.